Tak, gratulace. Hej, ahoj, je to. Nazdar. Jaký to bylo? Starší. Byla to taková rozcvička před tou štiškou? Já poběžím 8, takže asi jo, alespoň mám čas na vydýchání se. Ale ty jsi byla nejrychlejší. Co je tvůj trik na běhání rychlosti, na trénování rychlosti? Začala jsem běhat schody. A jedenkrát týdně schody nebo kopce, jedenkrát týdně úseky a dvakrát až třikrát týdně lehké běh. Ale na tvrdu teda úseky schody. Každopádně velká gratulace. Děkuju. Thank you.